Soy pijama con coche.
Výborná, přátelé. Výborná třešňová. A teď mám pro vás soutěž o youtuberský šátek. Tohle video, které jste teď viděli, nákup tady tohohle toho dobrýho moku, je jeden velký fake. Nemohlo se udát tak, jak je prezentováno. Na vás teď je, abyste ten fake odhalili. Kdo odhalí? Kdo bude první? A to já zjistím, kdo bude první. Získává youtuberský šátek. A teď si říkáte, jako, no tak jako, co na tomhle to může být fake? Přijede vlakem, zajede si do Teska koupit si pálenku. No a přece jenom je tam chyba. Je tam chyba. A já vám dám teď indicie. A podle té indicie byste to měli poznat, abyste si neřekli, že jsem jako nějaká zlá, jo? Poslouchejte dobře. Chceš-li chléb na všechny svatý pořídíti, dříve hladem zemřeš. Tohle to je indicie a podle tohoto byste měli usoudit, co tam je fejkovýho. Je to na vás. Hádanka. Čau, Jarka Broky.